Ahoj lidi, vítám vás v další části Darkside 2. Minule jsme rozkecali všichni možný lidi, co tady bylo. Dostali jsme nějaký dárky, nechápu sice od koho, ale... Dík! Tady rozsekám... To asi nejde rozsekat, ne? Takže teď jdeme do kotle. Moc se mi tam teda dvakrát nechce. A skřípou mi boty. Počkat, pomocí space zase. Co jsem to sebrala? Být pod vodou, jak dlouho chci? Aha. Teď nevím, odkud jsem přišla. Aha. Tak to jsem se vrátila zase na zpátek, jak to koukám. Já se musím dostat tam. Takže jsme byli dobře. Tady nahoru. A šup. Šup. Tady nic není. Jdu zase na zpátek. Ale tam je. Sakra. Aro. Tam něco bylo. Jak opice. No ale tam se nedostanu jen tak. Jo, dostanu. Když půjdu... sem? Může konkurovat Spider-Manovi. Tady je další. Ten havra mě furt sleduje. To se mi nelíbí. A to jde zase zemka. A takhle! Já mám dle vyvedení! Dej to sem zase... Že mám blbou orientaci. Říkám, že mám orientační smysl holuba. Trefenýho. A mapa mi v tom nepomůže. Wow.
Co to je? Noj! Ne, mě není vidět, já tu nejsem! Co to je za potvoru? Co si zač, ale tam nemám jet. Hezký koníček. Načítám. Koníček se mi seknul. Koukám mi po mapě, jestli tam nejsou nějaký plačící útes. Nelíbí se mi to. Tam se něco houpá. Tady nějaká šamanka? Come closer. Co si zač? Greetings, horseman. Greetings. And welcome. I've been expecting you. Vulgrim. What brings you crawling out of the shadows? I wouldn't want to lose my most valuable customer. Not to what lurks at the edge of shadows. So here I am, to offer my wares. What do you know that I don't? I'm not here by choice. Demon. I merely followed the trail of carnage. Your blades are as sharp as ever. Even still, I may be able to help you. I carry things others would frown upon. Go on, take a look. You won't be disappointed. Ty rohy mi k tobě nesedí, kostlivče, víš o tom? Fresh merchandise. Vrácení dovednosti. Nevím, k čemu mi to je. Another time, demon. Until then, perhaps you'll grant me a small indulgence. There are pages missing from the Book of the Dead. I believe many lie along your path. If you bring them to me, your reward will be substantial. And so will be my damnation. What the fuck? On to je demon. A nemůžeš si ty knížky najít sám? Táhni! Nechci se tebou mluvit. Ne, tam nejsi, vypadni, fuj. Jsi hnusnej. Já myslím, mám nás po zádech. Jak to koukám, tady se to saveuje docela dost často a docela dost hodně velkých lokalit. Tady je truhla, já ji vidím! Předtím jsem ji neviděla, předtím jsem ji prohlídla. Mě se nevšímejte, já tu nejsem. Když by se byly dobrý na levelování. Datel! Hm.
Vás tady je docela dost. Pokud to je taková ta pasáž, kde se může... vyvíjet dovednosti, tak to budu dělat za kamerou. Truhla, já ji vidím. A je hlídaná, to nevadí. Což je ti dost mátě. A tak tohle ten je dobrý. Asi začnu víc častěji používat aut. Truhlička, kde jsi? Kde je? Kde je, kde diví? Na mapě ji vidím! Není někde nahoře? Určitě jo. A tam se nedostanu. Tak buď jsem slepá, nebo nevím. Koníčku! To je docela dost velký svět. Jestli něco pronásleduje, má to smůlu, já běžím. Docela dost často sakra to ukládá. Což je taky dobře. Zase truhla, kterou nevidím. Tohle to bychom měli asi proběhnout hodně rychle. I'll tear you stone from stone. Stand behind me, hunting. This is a no. The tales be true. A rider has come to the realm. Not another one. You're the Nephilim, the one they call Death. How did you get here? Took a wrong turn. It appears I'm stranded here with the rest of you. If you seek the cauldron, you should know that it fell to corruption fair long ago. I can still feel the fire itself rumbling deep in the earth. I'll take my chances. Your shaman has offered me a talisman if I bring her the materials. You'd be wise to accept then. Her craft is mighty powerful. Where do I find Stalker's bone? You'll find Stalkers prowling the cauldron. Should be simple work if your name is any indication. Say, if you're headed in there, you mind doing something for me? Yes, I mind. Aren't I doing enough already? Perhaps. Though it seems to me you're doing right enough for yourself.
Our benefit being a fortunate side effect. Well, if it ain't much trouble, I left an old metal platter in there, with the image of two hammers scribed in the center. Not much to look at, but it was my journeyman piece. Last thing I ever forged. Dish? You want me to bring you a dish? Yes. Well, it has sentimental value. If you find it, I'll make it worth your while. Less pleasant on the eyes, for one. I could say no less for you. Folks around town call me Pup or Lad, but I prefer my own name, Khan. Pup it is, then. As you will. Matters not to me. Why not restore the fire yourself? I came here just for that purpose. Figured I'd pop the cork, so to speak. Be the hero. But the cauldron is locked up well and tight, and the way through is swallowed by fire. You look capable enough. Perhaps you can find a way. I'll wait here and guard the entrance. Ty lidi si fakt dělají tady v týhle týře ze mě srandu. Vždycky koz nějakého stopaře. Toho mám ohlodat nebo co? A oni to ani nejsou lidi, oni to jsou potvory. Něco hezkého jsme dostali, co pak jsme to dostali, to by mě zajímalo. 20, 38, 44. Takový tolik hezkých věcí a já to nemůžu používat. Devítka. Ty boty jsou strašný! Ale co se dá dělat? Počka, ta cestka. A to kladivo mi zůstává? Jo, to je sekundární zbraň, tohleto, a tohleto je... Teď tak trochu nechápu. No jasně, to by bylo úplně nejlepší, a mně to je jasný. Jo, to mi vždycky naskakuje to další. Takže teď to mám 40 primární seko. Aha, já tam mám dvě zbraně, tak to jo potom. Já už jsem si myslela. Já už ani nevím, kde jsem! Opendo! Akce. Tam nemůžu. Tady jsou nějaký potvory? Yeah.
co jsi zač? Jo, ty jsi truhla. Proč nejdeš otevřít? Co jsi zač? A další. Proč mi to tady ukazuje truhly, přitom to tady není? Ještě tak vidět, co mám dělat. Kvečko. Zakopaná. Logika. Ale už nechci. Hi! Nekecej, fakt! Jsem super lekla, jak to řekl. Ježišmarja, tak to teď bylo náhodný. Jsem mohla spadnout dolů. Mám takový pocit, že jsem z kasa nedostanu. Jedině. Tak to už by musel být hodně velký Spider-Man. Ne, sem se nedostanu. Upsi. Já se tedy dostanu ani na zpátek. Skákej, trubko! To udělat tak semka. Jo. Tvoj labirint. To se mi nelíbí. Nesnáším labirinty. Akorát, že tam se nedostanu. Kudy se musím... Jeho, už špatně. Jedně... Takhle... Thank you.
Teď do... Ne, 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 u mě by to dopadlo hodně špatně. Jo. A tady si vezmu, že se nepamatuju skoro vůbec ovládání? Tam musím skočit. Tady bych to ukončila a budeme pokračovat příště, takže zatím se mějte. Ahoj lidi, čau!